Čaute kapitáni, vítejte u mě. Mám tady opět další lodičku z testovaček, tentokrát je to desítková bitevní loď amerického národa, je to Ohio. Co takhle rychle k tomu? Ohio je vylepšená Georgia, která má vlastně přidanou jednu věž. Je to celkem dobrá loď, tak pojďme si k ní samozřejmě něco málo říct. Takže klasicky začneme pancířem. Klasicky americká 32, prostřed 38. Vzadu máme opět 32, paluba 32, paluba 38. Takže ten střed je krapat odolnější vůči hečkovému spamu proti 155. Takže jakž takž tady to dokáže něco vydržet. Samozřejmě ty 32 trošku jsou problémové. Tady vás budou pěkně farmit i na té nástavbě. Celkem velká nástavba. Celkem dobře se do ní trefuje. Pojďme se podívat na citadelu. Citadela je zároveň s hladinou vody. Je taková krapet utopenější, ale samozřejmě jde dobře trefit, jo. Pokud ukážete bůček, jde to sem za full. Jinak pokud jste na uhlování, tak celkem hodně dokáže odrazit. Díky tomu bočnímu pancíři, který tady je 409 mm, tak tady to fakt odrazí hodně. Tak, no půjdeme se podívat teda na spotřební doplňky. Máme tady havarní tým, máme tady heal. No a já tady vozím fighter plane na místo spotter plane. Je to takové lepší, ty AAčka jsou, i když jsou tak dobré, tak ještě ten fighter plane je takový trošku ještě lepší, bych řekl. Takže jelikož tohle lodí střílet na velké vzdálenosti je trošku obtížnost, jelikož to tam má strašně velké oblouky, tak doporučuji to hrát na blízko. Je to loď vlastně, která jde udělat jako sekundárkově, což je super. A dosáhnete, vlastně je to sekundárková loď jako Georgia, což je velice příjemné. Tak ohledně vylepšení, samozřejmě já to nemám na sekundárky, já to mám všechno vždycky do výdrže, ty moje lodě. Máme tady úprava hlavní zbroje jednička, máme tady úprava systému řízení opravy jednička, mám tady AAčka, tohle opravdu není potřeba. Pokud nejdete na sekundárky, tak to není opravdu potřeba tady tohle. Na čtvrtce mám úprava systému řízení oprav dvojka, na pětce mám maskovací systém, no a na šestce mám úpravu hlavní baterie na reload. Je to pak velice příjemné střílení, velice rychle to střílí, fakt super. Tak pojďme se podívat na její parametry, odolnost, máme 96 000 zápeček, což je úplně v pohodě, 37% je taky velice pěkné číslo, takže opravdu nějaké to torpedo dokážete vydržet, potankovat. Tak a co vás hlavně bude zajímat, dělostřelectvo, takže máme hlavní baterii, máme 457 mm, máme 4 věže po dvou dělech, takže celkem 8 nábojů v salvě, může se to zdát málo, ale opravdu tady tyto děla fakt hodně nakládají. Doba nabíjení je 22,9 sekund, rozptyl máme 230 mm, což je naprosto super. Hejčkový granát 43% na zapálení, 6400 damage. AP granát, to je hlavně vaše důležitost, máte 15750 vlastně damage na AP, což je naprosto brutální čísla, pokud vytrefíte citadelu, tak to jsou úplně nechutné čísla, co z té lodi vyletí. Dostřel je 21,6 km a rychlost AP granátu je 730 m za sekundu, což můžete vidět, že to opravdu pomalu letí. Protiletadlová obrana, jak už jsem říkal, je typicky americká, takže nadstandardní, jakože fakt super. Dlouhých je 2000, střední je 1400, krátká je 700, což je celkem v pohodě. Tak, vypneme protiletovou obranu, dáme obratnost, tady je to krapet horší. Jasně máte 29,4 uzlu, polmí otáčení 950 metrů, kormidlo je krapet pomalejší, tam je 18,6 sekund. A maskování, můžete vidět 14 km, takže je to něco jako Yamato. Ze vzduchu je to 10,5, to svítí hodně, kořová clona je 17,4, to má samozřejmě nezajímá. Takže tohle by bylo k lodi, no a pojďme na nějaký ten replay. Tak nazdar kapitáni, vítejte u mě na kanále a pro vás jsem si teďka opět připravil další videjko. Je to videjko o desítkové americké bitevní lodi Ohio. Ohio je dle mého hodně kvalitní loď, takže pojďme se podívat vlastně co umí, co neumí. Mám tady velice příhodný matchmaking, mám tady letadlo,
Máme tady DDčka, křižníky, prostě je tady všechno, co vlastně vy budete potkávat. Tak pojďme se společně podívat na nějaký ten gameplay. Samozřejmě nikdo netvrdí, že to jde zahrát lépe. Loď mám postavenou na výdrž, nemám to bohužel na sekundárky, jelikož já sekundárkové buildy nerad hraju. Takže mě ani neuvidíte hrát žádné německé bitevní lodě, protože sekundárkové buildy nerad hraju. Bodka celé. Narodil jsem se na C-čku, jedu na C-čko, blbost, přejíždí někde jinde, je to zbytečnost. Máte malý dostřel, takže pokud se narodíte na pravé straně, měli byste je doprava, pokud na levé, doleva, tak to prostě je. Tak by to mělo být klasicky udělané. Občas vidím, že některé ti lidi jak přejíždějí, je to naprostá zbytečnost. Tak to je to rovnoměrně rozdělené, pokud vy přijedete někde na druhou stranu, okamžitě tím oslabíte flank. Navíc tady to C-čko je celkem v pohodě. Dá se tady velice dobře střílet, samozřejmě dokážete střílet i nespotnutý. Tak Ohio proti Montáně. Montana 12 děl, Ohio 8 děl. Máte větší ráži. Máte o 4 děla méně. Někdy to chybí, ovšem damage na AP granátu je tady naprosto fantastických 15 750, což je úplně nechutné číslo, a pokud bych chytnete nějaký křížník broadsidem, už 2 nebo 3 náboje stačí na to, abyste ho zabili. Je to celkem přesná loď. Tak vidíte, že animáci taky pušují směrem sem, což je super. A já tady vlastně můžu vystřelit první salvičku. Kdybych krapet počkal, už jsem mohl tady Minotaura dofarmit. Jež, to byl krásný zásah. Vidíte, dva overpeny do GKčka, samozřejmě nic moc, dva odrazy. GKčko je samozřejmě tvrdé, že je tak tam jako na větší vzdálenost to až tak moc nedělá ten bordel, co by to mělo. Tak máme tady Musashi. Vidíte, že neustále mířím na čáru ponoru. Snažím se to prostě co nejvíce trefit do té citadely. 5 overpenů, 1 pen a bylo to za 12 000, takže já jsem trefil 6 granátů za zpět, což je celkem v pohodě. Tak, teď tady máme GKčko. Víte, že jsem v ideálné palebné pozici. Jedna trefa pouze na stojící loď, tohle opravdu, tohle jsem trošku nepochopil. A teď tady mám vlastně, mám celkem dobrou dobu přebíjení, tak já se tady jedu schovat. Vidíte, že tady ten spam bych samozřejmě nevydržel. Ten Minotaur to hodně dobře nakládá. Opět jeden odraz. Takže ta, vidíte, na mě míří 6 lodí, jo? Takže okamžitě se musíte schovat. Tak, tady mě nevidí. No a vlastně můžu tady Musashi pokračovat ve střílení. Tak mu to tam krásně jde. Má to tam 11 000. No celkem v pohodě salvička. Další salvička. Pouze za 4100, samozřejmě není to, co bych chtěl. Tak ještě si tady vystřelíme na GKčko. Samozřejmě potřeba bude něco ubrat málo. Bohužel pen za nula. To se nám krapet nepovedlo. Takže ty děla občas potrolí, jakože. Občas jakože máte hodně bokem lodičku, ale
Prostě nepovede se vám to takhle trefit. Tak teď dám tady Musashi, krásně točí bůček. Vidíte, že to tam krásně jde. Musashi je dole, 18 900, dvě citadely. Moc krásný bůček. Můžete vidět, že já jsem spotnutý, to je díky tomu Harugumo, takže já se snažím tady zase se odspotit, protože zase tady začne Minotaurus své masakry dělat tady na mě. Bohužel jenom jeden overpen, takže to nic. Tak, GKčko. Máš to tam, pane GK. Chytejte. Pouze za 1500. Ještě mu tam jednou vystřelíme, aby jsme ho prostě tady chytli. Víte, že tam krásně bučkem zajížděl, doufám, že mi to tam pěkně přehodí. A pouze 3 overpeny za 4000. Takže to opravdu nebylo mnoho. Teď do nás tady pušuje Tirpitz. Brutus 3008. Takže hned mu to vysvětlíme, že my jsme Ohio, on je Tirpitz. Jiřím krapet výš, samozřejmě ne na nízko. Ale tam bylo 12 000, 1600 se mu nechal na příště, takzvaně. Bohužel nepovedlo se. No a teď můžu veselé do toho C-čka najet. Vidíte, že tam na nás ještě pušuje. Vlastně Harugumo s Minotaurem, to je velice nepříjemná dvojice. Krapečko, takže jsme na toho hyně se ztratili vidění. To teď pošleme na to GKčko. GKčko dostal za 9000, to je v pohodě salva. Jasné, že prostě na to Hargumo já nebudu tlačit, to je úplně zbytečné, že od něho chytí ty torpéda. Opravdu doporučuji nechytat torpéda do Harugumo. Víte, že já co vlastně nemám, on ho vydetonoval, to je super. Já co nemám vlastně sekundárkový build, tak dokážu ustřílet sekundárky na nějakých 7 km. Což už je celkem pěkné číslo na to, že vlastně nemáte vůbec nic do sekundárek dané. Tak já si tady krásně vjedu do toho C-čka, vidíte, že už jsem hodně blízko. Pěkně se chystám, vidíte, Republika krásně jede bůčkem, jo? Takže já trošku se vytočím, abych o něho nedostal zpětnou salvu za full, takže tak to natočím to a teď to tam pěkně pošlu. Ovšem jakože vycitadelovat republiku je krapet problém, jelikož on má tu citadelu fakt nízko, tak budete dávat přímé damage jenom takto. Za 15 000 to bylo samozřejmě pěkné. On ještě na mě střílí hejčka, jeho chyba. Má tam další salvu. Vidíte, že ten soustřel je celkem pěkný. 20 000, jo, do republiky. Velice pěkné číslo. A teď umře na torpéda. Já se tady můžu veselé bavit dál. Mám tady pušující Karolínu plus GKčko.
Tady jsem krásně všechno minul, nádhera. No a teď tady vidíme krásně Karolina, že jede bůčkem. To je úplná nádhera, to je přesně to, co vy chcete. Na 10 km je bitev, která jede bokem. Ty vlastně 457 se o to postarají. Takže krásně do středu lodě. Za 25 tisíc. Sice jenom jedna citadela, to je škoda. Karolina jede dál bokem, pošlám tam další. A to bylo za 37 000 HP, jo, tady ty citadely jsou opravdu extrémní. Takže kluci, já vám děkuju, že jste se koukali. Tady už samozřejmě se blíží konec bitvy. O minuta, to je jasné. Tak čau, čau.